Rozchody jsou kruté a bolestivé, ale co když dostanete ještě jednu šanci? Prostě to ukončila jenom kvůli tomu, že jsem se bavil s jinou. Vzbudí vzpomínky novou vášeň? Vlastně nevím, proč se chtěl sejít. Mohli bychom být něco víc než přátel. Šli byste do večeře s ex? Nová reality show zdarma právě teď na iPrima.cz.